Jíte rádi brambory? Uděláme vám radost. V obchodech by se měly objevit nové, kvalitnější české. Budou mít speciální označení od ministerstva zemědělství. Při jejich pěstování by se měl zvýšit podíl přírodních hnojiv. No a vás teď, stejně jako nás, zajímá cena. Neměly by být dražší než jiné druhy. Každý rok sní průměrný Čech zhruba 70 kg brambor. Otázka zní, poznáte ty kvalitní? Tak jestli nemají po sobě černý fleky. No podle vzhledu, jinak nevím. Poznám to doma v hrnci, že mi zmodraj, zčernaj a jsou hrozný hnědý, příšerný brambory. Nové brambory mají být kvalitnější. O udělení certifikátu QCZ, jak se jmenuje, bude rozhodovat ministerstvo zemědělství. Jednou z podmínek je možnost zjistit o bramborách všechno v jakékoliv fázi jejich pěstování. Některé společnosti se připravují už dnes. Takže právě tady stojíme ve klíčírně, kde probouzíme jen certifikovanou sadbu. To znamená, že už tahle sadba nakonec může v tom režimu QCZ skončit. Protože s pěstováním brambor budou spojené mnohem vyšší náklady, bude ministerstvo farmáře podporovat dotacemi. My pro ten letošní rok máme připraveno zhruba 50 milionů korun s tím, že zemědělci budou mít nárok na vyplácení vždy zpětně. Nepředpokládám, že by tam měly být prostě ty brambory nějakým výrazným způsobem dražší. V Česku jsme schopni si vypěstovat zhruba 3/4 brambor, které skončí na našem stole. A v příštích letech se na tom nejspíš nic nezmění. Certifikát totiž omezuje plochu, na které se dají tyto brambory pěstovat. Mochovská firma předpokládá, že z 5000 tun brambor jich asi 1500 vypěstuje právě s certifikátem. Zásadně do toho standardního pěstebního režimu brambor zasahuje taky natažení osevního plánu na minimálně 3 roky. Znamená to, že na 1 metru brambor právě na tomhle místě můžou být brambory jednou za 3 roky pěstovány a jinak musí být jiný 2 plodiny. První brambory s certifikací kvality QCZ by mohli najít zákazníci na pultech obchodu už v červnu letošního roku. Karel Rychlý, CNN Prima News.